šedivé legislativu a odemyká svítí modře, což EHKčko zakazuje, ale ve chvíli, kdy je to dekorativní osvětlení, tak může. Pod tou čučkou ten světlovodivý silikon, vlastně ta diodu, která svítí takhle, tak potřebuje koncentrovat. A tady to teď bude vidět, už to rozkucháme. Čučka, tady je ten světlovodivý silikon a tady je ta destička s těmi 84 diodami. A když to posunu až do toho videa, tak ten Mercedes, když jede, ty dvě kamery za tím čelním sklem, tak vlastně hlídají před sebou. Když půjdeme do detailu těch kamer, tak to levé auto můžeme poznat na kilometr, to pravé na 400 metrů a takhle schováme do stínu. Všude kolem nich plné dálkovat.